energie, síly, a tak je to i v našem souboru, který... Čtyřicítka, to byl ještě pořád krásný věk. Byl. No tak co se dá dělat, ale víš co, my dva totiž nestárnem. Víš, mi jenom zrajem. Já si na to zkusím zítra ráno vzpomenout. Dobře. Tak, za námi přijel úžasný soubor z Litovle. Vy už je tady vidíte, určitě jste i během dopoledne obdivovali krásu jejich krojů. Přijela za námi Hanačka z Litovle. Takže je to soubor, který, jak už jsem říkal, letos slaví 40 let a představí vám něco z hanáckých tanců, z hanáckých slavností. Jinak nám řekli, že ty kroje, které na sobě mají, tak jsou to kroje slavnostní, že v tomhle se na pole fakt nechodilo. Ne, v tomhle se na pole opravdu nechodilo, ale taky zas tady ten kroj má takové lehce omezení, protože v těchto těch svátečních krojích nemůžeš tančit, já nevím, nějaké zvedačky a podobně. Prosím tě, ale... já v tomhle kroji nemůžu tančit vůbec. No, ale Hanáčka to dokáže. Bude tančit ale vznešeně, budou to tance spíš pomalejší, abyste si užili právě tu krásu těch jejich úžasných nádherných krojů. Fakt vám to moc sluší, vážně. Takže předáváme pódium souboru Hanačka Litovel. Užijte si je. Thank you.